Pojď. Kubo, chci hrát. Běž, Vajka. Pojď, hochy. Máš hochyho volnýho. Krásně. Teď musíš ho jeden na jednoho do vápna, do vápna, do vápna. To tvoje, běž rovně furt. Ale musím ho bodlat. Počkej, jo. Včera mi to bylo tak se... Ale tam trápí. Měl lišáka dolů. Berni ho, do středu. Musíš! Pojď, hochy, pojď! Dobře se, Berni! Můžeme být ještě! Osaď, osaď! Pojď, střídat, jo? Střídáme, rozhodčí! Střídáme, jo? Střídáme! Jo, jdu posadu, jo? Pojď jdi nahoru, jo? Berni, chce zahledit, jo? Vy říká. Berni, jste zálohy, jste skvělá záloha, jo? Formy, žádná v útoku. Pojďte 15 minut, tady! 15 minut! Preparujeme! Zase chyba! Kubo, ty si nehrál, vole, a pístol to! To je vy! Hezky, vydrž tam, hezky! Nebo jo, sejdu. Koupej tady, kamaráde. Tady Tomášku, odpočiň si. Za chvíličku budeš mít celý hřiště pro sebe. Ale hřiště podhodně si to. Vyklejš! Co to je? Co to je? Obehrává to. No, zahraj to. Proč to zase, proč ale to chtěl zhoubat, protože hraje Ondrovi, ten hraje bajky mu. Už jsme si nahrával balony, ty vole, neskáčí do vápna. Po zemi! Sám Ondro, sám? Robert, je Robert. Ty to tam přijdeš, nejde Robert. Hrubo, hej! Do nohy, toč! Jdi po boho, hej! Tamhle. Ty pičo. Ondro, otáčej hru, bať je furt sám. Furt než prostě kde se hrálo. Jo, asi jo. Kluci, tady se hrálo! Přemýšlejte do prdala hůř! Střídáme to, točte to! Dokola! Pár nahrávek! Já tě dám. Asaku, dělej! Kubo, dostaň, Kubo. Otáhni to, stejský, chápeš ho, sejdy. Ten stoper jak na tebe běžel. Teský roj! Co se zastavil s těmi hodnými? Sam! Hajvačka. Ne, to je moc, to je škoda. Roj. To přece nemůže vidět, tam stane, ty vole. Pojďte, 10 minut! Zasaku k sobě! Ondro, pánskou lavičku! Dovolte si! A po zemi, žádný centr! Točit, ty vole. Jo, jsem si mluvil, dopředu viděl, no, že to hned se kino, to sekne hned. A to dělá předtím roku. Toč! Stejsky tam je. Když byl na Šembachu, říkal mi, jo. Na Šembachu, že byl. Vyrál, je to zranitě. Pojď tam, pojď tam! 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 Pojď
Dobře, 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 tak. A nabídka se verli, tak? To je kontrolní hráč, úplně kontrolní hráč. No to. Tesky k sobě, pomož tady, Robert. Tesky, pomož tomu, Tesky! Tesky, pomož tomu Robertovi. Pojď! Neboj! Do prdele! To ještě nemusel. Natáčí to, Jaru, pro ten balón. Utočí si u sebe! U sebe rajte! Naše do chýno. Online! Duchy tam byl. Ne, duchy tam šel. Já jsem ho pro ten balón. Jo. Ale tady na něj vyskočil jeden, tady jsme zvědaví. No, já na tebe nával na stakina. Tady, pak se vyšel ta stakina. Já si to. Ondro, ty od něj dál, teď ne, když máš šát. Jeden vás zase brání dva. A dej mu to zpátky. A vyjeď. Sám, Václav. Vejky blíž! Dej to.
Stensky, roztáhni to, Stensky, roztáhni to! Za Roberta běž, za Roberta, propadlej bal, Stensky! Běž tam! Hezky, bal. Stensky, dělej! A k sobě, Stensky, jo? Uváci seš, uváci! OK, koukej! Házej, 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 házej! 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 Lucha, Lucha, pojď, Lucha! Super, Lucha! Výborně, Lucha! Domino, stále se mi to jo? Stezky, stezky, když jste na středu, když jste na středu, nerozstavujte, jo? Když jste na středu. Uváci, zajišťuješ teď toho, jo? Když budu tam hrát tu lajinu. Neměl ty nejkratší cestu opustit až. Verny, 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 pojď zleva, jo? Pojď zleva ten závěr. Hoky, teď na střed, jo? Jdou tuku. Hoky. Roberte! Jdi na sedu útoku, na sedu útoku! Stejský běž ke středu, stejský. Pojď, tady zaber. Ohej mi to leva, když běžíš. Sám. Verny, běž tam, Verny! Sám. Pojď! Golmanem, golmanem! Krasič! A jenom píky! Bez faulu, bez faulu!